my to máme další měsíc. Já to říkám, jako kdyby... jako kdybych točil siderický kompasy měsíc co měsíc tenhle rok. Já vás srdečně zdravím. Srdečně vás zdravím a vítám vás u siderického kompasu. A to na měsíc listopad. Poslední siderický kompas byl v únoru. Já vím. No, tak. Potřeboval jsem se trošičku zrenovovat. Už jsem tady. A můžeme se spolu podívat na to, co vás čeká příští měsíc. Tak jo, radní, že tak už se zasmál, ne? Můžeš se posunout dál. Dobrá. Siderický kompas, tak kdopak se ještě pamatuje, o čem to bylo? No jo, bylo to o tom nahlídnout do dalšího měsíce a získat nějaký vodítko. Ale já, než jsem spustil kameru, tak jsem tady nad tím tak přemýšlel. Říkám, no možná bych měl teď něco trošičku vysvětlit. Vysvětlit v tom duchu, co se změnilo vlastně na tom YouTube kanále tím, že vznikla placená verze. A ono to totiž není jenom v tom. A ono se vlastně de facto pro vás jako divák nic nezměnilo. Změnilo se něco u mě, jako v tom, jakým způsobem teď o tom YouTube kanále budu mluvit. Protože to, co o něm teď budu říkat, pro něj vlastně platilo vždycky, ale málo kdo si to uvědomoval. Málo kdo si uvědomoval, že obsah, který tady vlastně tvořím v průběhu všech těch let, je vlastně jako obsahem, který se začíná jako spodobňovat do jakési databáze věžteb. A já musím říct, že jsem nečekal, že ten moment přijde vlastně teď, tenhle rok, kdy se to takhle jako všechno poskládá dohromady a vznikne to a vznikne tak ta databáze všech věžteb. Siderický kompas a kartopády, to jsou vlastně takové výjimky v tom YouTube kanále, protože ty vlastně, jako kdyby nám umožňovaly nahlídnout vždycky kousek do toho dalšího měsíce a kousek do toho dalšího měsíce. A to, co mi teď jako chodí, je, že ano, že to v klidu jako může být, jenom se bude něco měnit v nastavení toho siderického kompasu a v nastavení těch kartopádů, jako v energetickém nastavení. Nemyslím v tom, co budu říkat, nebo co se tam bude vyjevovat za informace. Spíš se bude měnit něco energeticky, co znamená člověk, který se bude dívat na ty věci a bude jako mít víc pocit, že ho to k něčemu nutí. Že ho to nutí k nějaké změně, že ho to nutí víc k tomu udělat nějaký konkrétní krok, než tomu bylo doposud. Já vlastně nevím, proč to tak je. Já jsem si toho jenom všimnul, když jsem teď točil vlastně první černý kartopád, že to tak je. A možná s tím souvisí to, když jsem dělal průzkum všech těch věžteb. Nemyslím teď, když jsem ty věžby přeuspořádával, ale když jsem, myslím, že to bylo koncem minulého roku, nabádal lidi k tomu, aby se podívali zpětně do siderických kompasů, co řešili. Ku příkladu, teď se díváte na siderický kompas na listopad. Co jste řešili v kompasu minulý listopad, tedy v roce 2019? Co jste řešili v listopadu roku 2018? Teď, když se tenhle ten YouTube kanál stal, řekněme, věšteckým Netflixem, tak vlastně dostáváte možnost se jednoduše podívat v tom seznamu do té minulosti a máte možnost si začít dávat věci do souvislostí. A najednou si všimnete,
že v listopadu minulého roku a listopadu před minulého roku a v listopadu Bůh ví kterého roku jste řešili to samé a tím, že se ten kanál uzavřel ve smyslu, že se z toho stala databáze, tak teď do té jako koule, když to tak řeknu, začnu jako kdybych hustil pneumatiku. Teď budu vlastně do té pomyslné koule přidávat víc a víc té věštecké energie, která bude vést k tomu, že jakmile člověk klikne na to video nebo se připojí k tomu YouTube kanálu, no tak mu začnou padat takhle ty iluze z toho třetího oka a začnou se mu ty věci otevírat a začnou se mu ty věci pročišťovat. Dokážu si představit, že pro někoho to bude šokující v tom smyslu, že to nečekal, ale na druhou stranu jsem tam ještě cítil, že tam jako budou lidi, kteří jako, ne že by ze zvědavosti se přiklikli na ten YouTube kanál, to vůbec, ale že oni budou mít pocit, že se nějak jako ztratili a přijdou a třeba jenom kliknou na to video a třeba jenom na ten jeden měsíc a bude jim to stačit, protože najednou se jim to tady jako všechno pročistí energeticky. A odejdou. A pak budou lidi, kteří jako přijdou a budou chtít tu energii pořád jako takhle mít nasosanou. Takže ono, tím, že se ten YouTube kanál uzavřel, nevzniknul prostor, který je výlučně pro všechny na neomezeně dlouhou dobu. Ne, vzniknul prostor, do kterého můžou lidé vstupovat a můžou z něj vystupovat. Můžou v něm strávit měsíc, anebo 4 měsíce, podle své vlastní jako potřeby, podle svého vlastního uvážení. A já jenom budu do téhle té velké koule věštek občas přidávat něco nového. Možná už ne tak jako dřív ve smyslu toho kompletního obsahu, ale chodilo mi tam zmínit, že ano, kartopády budou nový, ano, siderický kompasy budou nový, ano, tarotskopy budou každý rok nový. A v těch dalších seznamech bych doporučoval využívat toho, že je to databáze, a využívat to jako orákulum, které mi přináší věštby. Co znamená? Mám nějaký problém v partnerství. No tak si prostě půjdu do seznamu volavka v kompletním obsahu. Náhodně si vyberu jeden díl a v něm mám odpověď na svou otázku. Budu řešit něco v práci, půjdu do seznamu Party and Friends, projdu, vyberu si jednu věžbu, mám odpověď. Vlastně ta databáze je, já tomu říkám zjednodušeně databáze, ale je to vlastně orákulum, které teď můžu využívat, když mám nějakou otázku, která mi trápí. Jednoduše a rychle. A pak samozřejmě, to budou určitě lidi, kteří potřebují jenom navýšit vibrace. A jak to budou dělat? No, tak budou třeba mít nádobí a budou u toho poslouchat všechno, co je v seznamu Crystal Ball třeba. Nebo v seznamu věžba z magických olejů. Někdo bude potřebovat sklidnit na dobrou noc, tak si třeba pustí seznam Milý výklad na neděli. Takže, ne, nadarmo jsem tomu řekl asi věštecký Netflix, ale něco v tom duchu, že vlastně teď člověk spíš docení ty pořady, které nebyly jako časovaný ve smyslu, jako je kartopád, jako je siderický kompas, ale teď se vlastně jakoby docení teprve ta síla všech těch ostatních věšteb. Asi jsem teď o tom měl hovořit, protože se potřebuje trošičku, nebo potřebuji trošičku poukázat na to, o čem to teď jako bude. A chodí mi, že teď už to nechám stranou, chodí mi, že teď tahle ta část siderického kompasu, ta úvodní, bude veřejná pro všechny, pouze dnes. A pokud chcete věštbu pro své znamení na měsíc listopad, pak zvolte v členské sekci siderický kompas. Vyzkoušejte, uvidíte. Na druhou stranu
Mnoho z vás ví, jak světecký kompas vypadal, co vám kdy přinesl, jestli vám byl k užitku. Nechám vás zvážit, jestli je to ta správná volba pro vás, či nikoli. Pojďme si vytáhnout ale kartu na nadcházející měsíc. Pokud chcete vědět, přejděte prosím do členské sekce. A pokud jste už tady, tak si na to mrkneme. No video. A na měsíc listopad nám vypadla karta a mapy. Princip nahoře je zdánlivá stabilita. Princip dole je determinace prostředím. Syntéza je poušť a výsledkem je mapa. Karta mapy říká, potřebuji pro svůj život mapu. Potřebuji vědět, kam jít, ale spíš než to kam, jak se tam dostat. A jestliže syntéza je poušť, zdá se, že moje cesta k cíli není úplně jednoduchá. Proč? Protože mě determinuje prostředí. Determinace, to je něco jako ovlivnění, to je něco jako určení mého osudu. Tím, že žiju v určitém místě, obklopený určitými lidmi, v nějakém konkrétním prostředí, které má určité nastavení. To ovlivňuje, jak i kdy a chodíme i proč se mám někam vydat. Zdánlivá stabilita jako princip nahoře poukazuje na to, že mě teď nechávají trošičku spát na růžích. Jakože nechávají mě si myslet, že je všechno v pořádku. Že listopad je pro vás zdvihnutým prstem, protože nejenom, že vás čeká cesta přes poušť, což vy ale tušíte a víte, čeká vás také prozření, které nepřijde v listopadu, ale někdy příští rok, ukáže se, jak vaše stabilita byla pouze zdánlivá a šťastní vy, kteří se vydáte vlastně na tu cestu už teď, bez ohledu na to, jak těžká nebo lehká bude. Docela hustý. Ne, že bych se na to těšil. Mě třeba pod tohle s tou kartou chodí, tak všichni víme, jak ta situace je složitá, my všichni víme, jak ta situace není jako úplně OK s tím koronavirem, když to takhle řeknu. Ale to, co ještě jako nevidíme, jsou důsledky, jako ekonomický. My si jenom myslíme, že je vidíme, ale přijde krize. A možná bude ta krize ve světovém měřítku. A poušť potom bude představovat tu v uvozovkách spoušť, kterou to napáchá a čím budeme všichni procházet. Determinace prostředím, bude to trošičku ovlivněno tím, kde žijeme a v jakém společenství žijeme. Takže Evropská unie, Česká republika. Jsme tím prostě ovlivněni. Možná, že Evropská unie nám teď dává pocit, že ještě všechno v pořádku. Možná, že nějaký centrální banky se snaží ještě něco jako pořešit. Ale zdá se, že to bude ještě tak nějak trošičku všechno jinak. Chodí mi teď vytáhnout ještě kartu truchlení. A truchlení proto, aby jsme si ukázali, když půjdeme tou pouští, jaký odstín smutku sebou potáhneme, jaký odstín smutku sebou potáhneme. Tíha, Takže my nejenom, že půjdeme pouští, ale půjdeme tou pouští v obrovské tíze.
Ta tíha bude způsobená tím, že nemáme dostatek pitiva. Možná jsme si mysleli, že ta poušť bude kratší. Možná jsme si mysleli, že budeme potřebovat méně pít, méně jíst. Tíha, která tady je zmíněna v truchlení, je ovšem tíhou psychickou, protože mám deprese, nevím jak z určitých věcí ven. No, a teď to vypadá, že ta tíha je jako spojená s tou cestou přes poušť. Ale ne, je spojená s příštím měsícem. Je spojená s listopadem. Co znamená v listopadu? A vám bude naznačeno, jak těžká bude cesta, vaše cesta, příštím rokem. Jak moc vás ta cesta bude stát úsilí, kolik tíhy sebou potáhnete. Takže vlastně by se dalo říct, že by bylo na čase prozkoumat určitou... No takhle, ještě to řeknu jinak. Když jsem jel do Indie, tak jsem zvažoval, co strčím do batohu na 2 měsíce. Takže tadyhle je jakési zvažování, co sebou potáhnu celý ten příští rok. Co všechno můžu odložit, co všechno nemusím do toho příštího roku sebou vzít. Co můžu dát stranou, co není úplně tak nutný sebou brát. Proč bych sebou přes poušť měl tahat, já nevím, kovadlinu. To asi nebude zrovna to nejlepší, co sebou mám vzít. No tak se s tou kovadlinou rozloučím. A je to odložení toho, co je přes příliš těžké. Bude stačit to, že tíha, kterou ponesu sebou přes tu poušť ke svému cíli, bude stačit, že ta tíha bude v mém srdci. Protože ta tíha bude způsobená tím, že některé věci se nenaplnily. Bude způsobená tím, že jsem spoustu věcí ztratil, že jsem je odložil. No, chodí mi teď vytáhnout zlatý kartopát, aby se nám ještě tohleto trošku dokreslilo. To téma toho měsíce. Harmonie, setkání s přáteli, vyrovnání sil, odpočinek. Takže to je něco, co potřebujete začlenit do toho příštího měsíce. Jako asi se vám přes tu poušť půjde lépe. Jako s přáteli, když budete odpočatí a když budete ve vnitřním klidu. A vyrovnání sil, to mi nepřijde, že souvisí, jakože mám stejně sil jako někdo jiný, ne. Je to nějaké vyrovnání mých vnitřních sil s tlakem, který přichází zvenčí. S duchovním tlakem, který mě začíná vlastně vést, a já to můžu vnímat jako nátlak, ale ono mě to může začít vést k určitému způsobu života. Zdánlivá stabilita může být narušená a vyrovnání sil může být, můžete si to i představit, jako když loď přejíždí přes takový ten systém těch stavidel, a že se potřebuje vyrovnat hladina vody. Představte si, že to vyrovnání sil je něco v tomto duchu. Že se vlastně vyrovnává jako hladina energie uvnitř vás s energií duchovní, která vás má k něčemu přivíst. Já se na to ještě ladím, co mi tu přijde. A trošku mi tu přijde jako sešup. Jakože ten sešup do té tíhy bude rychlejší, než jste čekali. Můžete si to představit, jako kdybyste skočili do tobogánu a najednou v tom tobogánu bude tma a najednou zjistíte, že jste vlítli do marmelády místo do vody. Jo. Si představte ten šok a představte si, jak těžce se vám bude z té marmelády jako vylízat. Jo, ale nějak tak mi to chodí. Přičemž je to přípravka na ten rok 2021.
Takže ne, abyste si tam stěžovali, jak těžké to je, ale spíš tam buďte naladěni jako observačně. Jakože teď budu pozorovat, co je v nedostatku v tom mém životě. Budu pozorovat, co je příliš těžké, co mám odložit, budu pozorovat, co je nefunkční, budu pozorovat, co má prasklinky, budu pozorovat, budu to vnímat. Nebudu s tím ještě nic dělat, ale je možné, že na konci měsíce listopadu to prostě vezmu a odložím. Tak jo. Dobře. Já myslím, že takhle pro ten úvod to stačí. A teď se spolu pojďme podívat na to, jak to mají jednotlivá znamení. Užijte si svůj výklad. Milí střelci, zrození od 20. prosince do 18. ledna podle siderické inekvální astrologie, vás vítám u vašeho čtení. Pojďme se podívat na to, co vás čeká za pouštní cestu. Já už jsem karty míchal předtím, než jsem zapnul video, takže já myslím, že na to můžeme jít. No. Teda. To jsou věci. Já vám to pomenu tak, jak to vidím, jo. V první řádce vidíme partnery, kteří spolu už žijí dlouho, třeba 12 roků, jo. A nejsou v souladné energii. Nejsou na jedné vlně. Už jim to ve vztahu jako úplně nefunguje. A teď, protože to je obecný výklad, tak nebudu to vztahovat na konkrétní pohlaví, ale budu se teď držet čistě pro pořádek jenom pohlaví těch karet. Jo. No a tak tady vidíme jako onoho muže, který podvádí svou manželku s mladším mužem. Je s ním v sexuálním vztahu a vytváří tedy trojúhelníkový vztah. A to, proč to ty karty zmiňují, je, že má v brzké době dojít k prozrazení nebo k vyzrazení toho vztahu. Že ty věci se odhalí. A když bych se ptal, jak se odhalí, tak žena na to přijde. Jo, k té ženě má nejblíž tady ten mladý muž, ne ten její manžel, ten mladý muž k ní má nějakým způsobem blízko a buď jí to poví, anebo se jí to samo vyjeví a na to uvidí. Pak je tu ještě jedna věc, a že ta se netýká té sexuality, ale týká se vlastně té samé jako ženy, která je obelhávaná z různých jiných důvodů, třeba z materiálních, z finančních.
někdo jí prostě vodí za nos. A zase. Mi teď chodí, že její muž se svým přítelem, kamarádem, ji něco zatajují. Ten muž jí říká, nestarej se. Furt do toho jako strkáš nos, to není tvoje věc, to je naše věc. Tady ty dva muži dělají něco, co není úplně košer. A je to na hraně se zákonem, bych řekl. A také se to vyjeví. A já cítím tam trestně právní odpovědnost potom. A celé je to o zavírání očí před tím, před čím bych oči zavírat neměl. A ještě mi tam chodí zneužívání. Jo. A i mi tady chodí jako drogy, které užívají tito dva muži. Drogy nebo chemikálie nebo a buď je užívají nebo je distribuují. Ten král holí jako kdyby měl určitou moc a sílu. A nebo si to myslel, že nad tím má. A nebo tím tu moc a sílu získával, jakože tím, že něco užije. I mi tady chodí, že tak, jak jsem říkal o tom podvodu, že tady v tom nemusí být láska, to může být, že muž chodí do klubu, jo, za sexem. Po práci třeba, nebo místo oběda, nebo... Muž, který jakoby se vydává někam, aby byl dál, a je to spojené s tím přítelem. Jako kdyby říkal, jedu za kamarádem, potřebuji s ním něco probrat. Ano, ten kamarád tu je jako mužská osoba, která někde na něj čeká, ale je to pro to, aby spolu pokračovali do nějakého klubu nebo do nějaké společnosti, kde buď rozdistribují to, co mají, nebo si tam užijí. Ty okovy. Vyloženě i mi tady chodí, to je zajímavé, jakože když si to vezmete jako okovy a teď ten muž má jako kolem nohou ty, nevím, jestli to dobře vidět, jakoby má ty nohy ovázané všema těma stuhama. Jo, mi to přijde, jako kdyby ty, jako kdyby tu byly skutečně jakoby nohy svázané. Podvod jako ve vztahu, podvod vůči dětem, jako závazkům, které mám. Tady mi chodí zajímavý, jakože tady prší a tady je jakoby jezero, mi teď chodí jako na jezeře po dešti. Jako kdyby součástí nějaké výmluvy bylo počasí. Dobře, co ta žena? Co ta žena tady? Obdivovaná z dálky. A je v klidu. A
jestli jistá svou pozicí. Nevím, proč je teda jistá. Tady to je skutečně někdo mladý. Mladík, to je nějaký mladík, to znamená, že tady někdo... Mladík, no. Na pozici milenky, milence. Dobře, tři kroky. Co mají střelci udělat bezpodmínečně? Stanov si jasné priority. Neadoruj druhý lidi, jak jsou skvělý, úžasný. Dívej se na ně střídmě. Klíčem je pohyb. Hýbej se. Neseď doma na zadku. Co se zakončí? Fabiel, rozpuštění, utrpení mužů. No. No, to mi přijde, že má něco s tím společného, jakože tím, že se to vyjeví, se to zakončí, to utrpení mužů, jako toho rodu. Jakože tohleto, co se děje, má původ nebo důvod ve skryté symetrii lásky té rodiny, toho rodinného systému. Takže to, co se tu děje, není zmíněno proto, aby jsme to jako obvinili, ale proto, aby se uvědomilo, že to souvisí s rozpouštěním utrpení mužů v rodové linii. Tak a ještě vytáhnu špalíček, který ukáže té energie sekery zaseknuté do špalku. A to je ten špalek, který se vám nedaří rozštípnout a vy ho potřebujete rozštípnout v tom listopadu. A to slovo vám k tomu pomůže. Vnuknutí. Aha. Takže dát si pozor na svá vnuknutí. Být vůči ním obezřetný. Takže co? Nepopírat ty vnuknutí, které mám. Jako zaobírat se jimi. Tak takhle. No a my se uvidíme příští měsíc. Pa, pa.